Organizátorem projektu e-shopista je konzultační společnost Acomware. Duch akce je unikátní v tom, že tady vždycky, a to je dneska zrovna Kamil Hrbáček, zveme lidi, kteří něco dokázali. Víte často, že na konferencích přednáší lidi, často akademičtí, kteří nikdy neprovozovali svůj e-shop, ale víme tady všechny konference, takhle tenhle náš formát se trošku liší, protože tady jsou skutečně lidi, kteří dokázali dělat ziskové firmy a tady na to setkání je to interaktivní, jde o to odhalit prostě tu pravou podstatu toho úspěchu toho podnikatele. Takže všechny vás tímto samozřejmě vyzýváme k dotazům na slajdu, kdykoliv se přihlašte, podáme rádi mikrofon. Takže je to o tom odhalit duši úspěchu. Takže k těm partnerům. Acomware, já pocházím z Acomwareu, jsem jeho členem, je to konzultační agentura s obrovským fokusem na elektronickou komerci, s jasnou vyhraněností. Komerční banka, seriózní partner všech podnikatelů. Ford Motor Company, výrobce krásných aut, jo, i do firmních flotil. APEC, Honza Vetyška, tady za chvíli bude mít prezentace, asociace pro elektronickou komerci, která nám všem pomáhá, nějak nás zastřešuje. Heureka, absolutně největší porovnávač nebo průvodce prostě zbožím, cen, vyhledávač. Money, dnes výrobce dvou slavných větví informačních systémů, a to je to Money S3, S5 a tak dále, těch podnikových systémů, a dnes už tahle ta firma vlastní, nebo Ziegler Software vlastní i Altus Vario. Ednetera, obrovský významný výrobce sofistikovaných webů, e-shopů a tak dále, taky tady určitě dneska bude otálu nějak jejich zástupce. Zásilkovna, můžu představit Simonu tady, obrovský významná dneska doručovací společnost se stovkami poboček v Česku a docela dobrými zkušenostmi v zahraničí, kde prostě tahle ta firma expanduje a pomáhá významně i českým e-shopům, který se o tyhle ty trhy zajímají. Dále tady máme DPD, obrovsky známá spediční společnost, známe Skrz, ten tady vlastně, Skrz dneska má dva významné projekty, a to je Skrz CZ jako agregátor slev a druhý jejich projekt Můj Skrz, který prostě je perfektní inzertní platformou pro e-shopy. Dneska dopoledne jsme tu měli takový seminář s nimi, bylo to velice přínosné, to jsem teda slyšel, bože jsem se nezúčastnil. A Skrz je skutečně velmi dobrá inzertní platforma pro e-shopy teďka. Pro zajímavost, už tam dneska inzeruje MOL, Euronix, Kasa a takový giganti. A co slyšíme, tak hlásí docela dobré konverze. Tak, S-Click je fenomenální performance kanál. Asi není mezi váma nikdo z majitelů, kdo by nepoužíval S-Click e-shopu, teda tomu se snad ani nedá vyhnout. A jsme hrozně rádi, že se stali partnerem e-shopisty, že ho podporují. VS Hosting, tady to zelené logo, je jeden z největších českých poskytovatelů serverových služeb. A opravdu je to gigantický poskytovatel o tisících serverů dneska. A jedou tam firmy, dneska jejich platformy využívají firmy jako Parfums.cz a další giganti. Jo, takže samozřejmě VS Hosting deklaroval, že pro naše tady účastníky a tak dále dokáže vyjednávat individuální ceny. Tak, jestli můžu poprosit o další slide? Jo, už ho mám. Takže, mladý podnikatel, zatím stojí šéfredaktor Jirka Rostecký, je to velmi zajímavý portál, skutečně pro podnikatele všech typů. Jmenuje se sice malý, ale je to opravdu jakási brána do světa podnikání pro všechny, kteří chtějí začít. Jo? Doporučuju, moc se mi ten portál líbí. Nastartujte se, je grantový program Komerční banky. Asi to vidíte na všech pobočkách Komerční banky. Je to o tom, že můžete podat návrh na svůj projekt a může se vám stát, že budete vybráni a dostanete na něj peníze a marketingovou podporu. I podnikatel, to je rovněž velmi zajímavý portál o podnikání. Marketing Sales Media, časopis týdeník, který čte téměř každý profesionální marketák, že se tam doví, co se děje. Tak, dále za podporu samozřejmě děkujeme našim partnerům. ShopTet, obrovský, dneska nejvýznamnější výrobce krabicových e-shopů. Valutomat, tady máme ještě staré logo a starý název, který se přejmenoval na Valuto. A po té mojí přednášce poprosím pana ředitele, pana Fuska, o minutovou prezentaci, protože když si partner mění jméno a nějak filozofii, tak to stojí za to, aby nám o tom řekl. Weave Networks, to je největší affiliate síť v České republice, to je prostě výkonnostní kanál affiliate, který může každý e-shop využívat. OxyShop, tradiční obrovský výrobce takových těch sofistikovaných e-shopů na míru. Brněnská firma, zajímavostí třeba je, že CZC vlastně dělají oni. Jo?
a v CZCčku, pro CZCčko je tam i vyhrazený tým, který ten shop udržuje a rozvíjí. Shopsys, taky jeden z nejvýznamnějších českých výrobců internetových obchodů, původně ostravská firma. Monkey Data, to je hodně zajímavá věc, to je prostě jakýsi jiný agregovaný a velice jednoduchý pohled na data, prostě jiné netradiční přístupy. Pokud nerozumíte Google Analytics, nebo i rozumíte, ale potřebujete se na ta data dívat trošku z jiného pohledu, tak Monkey Data jsou ideální a musím vám říct z vlastní zkušenosti, že napojení vašich zdrojů tam trvá asi 10 minut. Tam se nic neprogramuje, tam prostě zadáte své loginy a tak dále a okamžitě se koukáte na data. Demo verzi mají na 14 dní zdarma, myslím, jestli to nezměnili. Takže velice zajímavá zkušenost a myslím si perspektivní firma. Máme tady internetový obchod Top Obaly, který vyrábí klasický obalový materiál, který každý e-shop samozřejmě potřebuje pro svou činnost. Twisto, taková revoluční platební metoda. Twisto o sobě říká, že jsou firmou posedlou inovacemi. Jo, zajímaví kluci, kteří tady za chvíli budou, snad dorazí, že jsou po večírku a budou nám říkat o výsledcích toho košíku. Tak, Online People, tady paní ředitelka Magda Divišová, to je perfektní personální agentura, která hledá lidi do onlineu. Takže pokud potřebujete hledat marketáky a další profese pro svůj internetový obchod, tak si dáte zadání a hodí vám toho správného člověka, protřepou tu hromadu a najde vám toho potenciálně nejlepšího. Program je mladá firma, ale rovněž velmi významný výrobce internetových obchodů, ale ne těch krabicových, spíše těch sofistikovaných na míru, prostě kde vysoce customizovaná řešení s napojením na informační systémy zákazníků. Takže teď... VIP partnerem projektu eShopista je společnost DPD.